Šanghajská organizace o spolupráci se sešla opět v Indii. Proběhla schůze ministrů zahraničí členských států ve městě Panaji. Aneb svět na místě nestojí a to, kde my teď jsme, nemusí nutně pupkem země koule býti. Vlastně to bylo preludium pro setkání hlav členských států ŠOS, toto plánováno na začátek července. Příští setkání proběhne v Dillí a předsednickou zemí bude Indie. Připomenu, že členské státy představují kolem 60% euroasijského kontinentu. O němi členy jsou Indie, Kazachstán, Čína, Kyrgyzstán, Pákistán, Rusko, Tádžikistán, Uzbekistán, Írán. Organizace ŠOS reprezentuje 40% obyvatel planety a to je také 1/4 světového HDP v tuto chvíli. Afghánistán, Bělorusko, Mongolsko požívají statutu pozorovatelů. Azerbajdžán, Arménie, Kambodža, Nepál, Turecko, Srí Lanka jsou takzvanými partnery v dialogu. Jsou to země, z nichž některé již aspirují na plnohodnotné členství. Co řekl na konferenci Sergej Viktorovič, šéf Zaminy RF? ŠOS současně s Euroasijským ekonomickým svazem, respektive Unií, souběžně s organizacemi ODKB, SNS, ASEAN, regionálními sdruženími rozvíjejících se zemí Afriky, Latinské Ameriky či Asie, figuruje jako jedna z dominant formujícího se multipolárního světového uspořádání. Členové ŠOS plánují obchod v národních měnách, čemuž má na pomoci Euroasijská rozvojová banka EDB, Asijská banka ADB či banka uskupení BRICS. Ministerstva financí členských zemí ŠOS vypracovávají vše nutné ke kooperaci s centrálními bankami a zdá se, že tento proces je už plně v chodu. ŠOS ctí principy OSN. Organizace je otevřena všem dalším zájemcům. Konec citátu. Za plesk dodávám, že jsme slýchali o globalizaci, nyní zřejmě frčí termín deglobalizace. Když jsem četl knihu Tofflerových o postindustriální společnosti, zdá se mi teď, že jsem si tenkrát odnesl čtenářský zážitek o tom, která k jednou bude standardizace a centralizace překonána pružným systémem na míru, aby například zákazník dostal to, co jemu konkrétně se hodí. Znamenalo by to konec univerzální šablony. Představte si situaci, kdy se na plese potkají ženy v tých šatech. Umím si představit, že to může způsobit rozpaky. Takže zatím jsem přesvědčen, že ona krása je v rozmanitosti a různorodosti. A nechť tuto rozmanitost propojí nějaká pěkná sdílená myšlenka, která lidstvo provede všemi turbulencemi podobně jako nit Ariadny. Díky za vaši milou pozornost, byl s vámi Vladimír Franta a pokud se vám líbí tento kanál, prosím, doporučte jej. Thank you.